Pane Vondro, Národní rozpočtová rada říká, že vlastně vláda teď nekonzoliduje ten strukturální deficit v rozpočtu, ale pouze si kompenzuje zvýšení dalších výdajů a ten strukturální deficit tam vznikl po zrušení superhrubé mzdy. Myslím, že takhle to teda je trochu posunutá interpretace. Ale Národní rozpočtová rada, já jsem to četl, kdybych to měl shrnout, tak činí, tak říká, ano, je to dobrý a důležitý krok, ale musíte dělat pak ještě víc. A je tam strukturální deficit 220 miliard. Konec konců, co si myslí mnozí z nás a určitě se tomu nevyhneme. Prostě my jsme země, která má nějakou tradici spořádané fiskální politiky. My jsme země spořivých lidí, čili lidé nechtějí, aby jim dlouhodobě byly znehodnocovány jejich úspory inflací. Každému vadí samozřejmě to zdražování a tady objektivně myslím jsou dvě příčiny toho, proč jakoby vlastně jsme na to, jak jsme. Jedna bych řekl je trošku externí, to je fakt, že prostě my máme energeticky náročný průmysl, to tady Ondra Knotek taky naproti určitě ví. A že samozřejmě tyhle ty země jsou postiženy víc, prostě přišly po levný ruský plyn a i přichází o levné uhlí. Jo? Důsledek války, důsledek, bych řekl, zbytečně radikálních postupů v té zelené politice. Ale pak je tu druhá věc a ta vysvětluje to, co tady ukazovala Olga Richterová na tom grafu. A to vlastně je odpověď na to, co se tak často říká, že u nás vlastně daleko díl trvá než jinde, to jako znovu se postavit na nohy po covidu. A já jsem dalek toho všechno házet na bývalou vládu. Jo, tady třeba tahle ta komunikace, já si myslím, že bych si uměl představit lepší to, co jste mi ukázala ve stylu toho, co tady zaznělo. Nicméně ta vláda předchozí se nevyhne jedné věci. Prostě v covidu nejdéle vypnutá ekonomika u nás, nejdéle zavřené školy, jo, nejvíc nasypaných peněz, prostě relativně do zbytečných věcí času a zároveň naprosto neúčinný, protože jsme měli nejvíc mrtvých v celé Evropě. A to je samozřejmě věc, která se vrací a vrací se mimo jiné tady prostě v tomhletom obrovském zadlužení, které my dneska musíme krutit. Takhle to prostě je. Děkuji za to vysvětlení, ale snížení daní, promiňte, v prosince 2020. Daně jste nezvyšovali, jo, ale v té výdajové jste rozhazovali způsobem, který bude trvat se z toho dostat. Promiňte, to není pravda. Promiňte, daně se za vlády ano snižovaly v prosinci 2020, daňový balíček, ODS to podpořila, nechytla se ODS do vlastní pasti, kdy teď opravdu za velkých politických nákladů ty peníze se snaží vzít zpátky. Ne, právě protože jsme viděli tu jejich rozhazovačnou politiku, tak jsme nechtěli, aby ještě pro ní vlastně vytahovali lidem další peníze z kapes. Tak pojďte reagovat, pánové. Zrušení superhrubé mzdy, respektive snížení daně z příjmu podpořila, navrhlo ANO a podpořila i SPD. Ano, ale my jsme k tomu měli další opatření. Jednak na tom příjmu, jednak byla startovaná strategie Česko, země pro budoucnost. To, jak říkáte, tohle že jsme nalejvali, opatření, že jsme nalejvali prostředky do rozpočtu. No jasně, když jsem to už říkal na začátku, to dělala jak Německo, Francie, to dělali ostatní státy. To znamená, my jsme nedělali nic jiného. A na konci covidu byla inflace stejná v České republice jako v Unii. Za vás se zvedla, za vás se začalo rychleji zadlužovat. A k tím mrtvým, paní Richterová, je to samozřejmě velice smutné, ale je to taktéž o nějaké statistice. A kdyby vy jste řídili pěti koalice, neschodně pět různorodých stran, covid, jako jste vy řídili energetickou krizi, tak se bojím skutečně a říkám to s veškerou vážností. To je pravda, my se energetickou krizi jsme vyřešili velice jste dobře. Před tak rokem tady v tomto pořadu byly obrovský strach. Na to náměstí ani nevešlo. Před rokem tady v tomto pořadu byl několikrát obrovský strach, jestli vůbec přežijeme zimu a jestli vláda něco vyřešila velmi dobře, tak to bylo prostě alternativní dodávky plynu, které nám umožnily, bych řekl, velmi nakonec lehce tu zimu přežít na všem obavu. Pane Hrnčíři, pojďte ještě ke zrušení superhrubé mzdy. Je tam strukturální deficit 220 miliard, ten neměl s válkou ani s energetickou krizí nic společného. SPD pomáhala snižovat daně, ten pozměňovací návrh Andreje Babiše jste podpořili. Ano,
To už tady jsme řešili mockrát, ale prostě my jsme chtěli narovnat to prostředí, protože to zdanění práce u nás prostě bylo velmi vysoké. Ono je pořád docela vysoké, ale tehdy to prostě pomohlo to trošičku aspoň srovnat, protože musíte brát nejenom daň z příjmu, ale musíte brát i odvody sociálního zdravotního pojištění, i těch zaměstnavatelů, zaměstnanců. Takže opravdu to zdanění práce u nás vysoké, takže my jsme to snažili nějakým způsobem narovnat. Ale já ještě chci říct, že tato vláda, pokud dodrží všechny schodky, jaký si naplánovala po celé volební období, tak zadluží tuto zemi o 1157 miliard, což je nejvíc v historii České republiky. To je prostě pravda. Vy se za ty 4 roky budete podílet plnou třetinou státního dluhu, který Česká republika bude mít. Tak paní Richterová chce reagovat? Rozhodně chci reagovat. Tam je ta hrozně důležitá věc. Vy teďka v těch návrzích, co předkládáte dohromady, když se sečtou, tak je to 77 pozměňovacích návrhů za ANO a SPD, tak ekonomové odhadují, že kdyby prošly ty vaše pozměňovací návrhy, tak by ten schodek se dostal k 400 miliardám ročně. To jenom ruší vaše zvyšování daní. Ale vy vůbec nepřijímáte zodpovědnost za ty věci, co navrhujete. A když jste ještě nějakou zodpovědnost měli, nechte mě domluvit, já jsem vám do toho neskákala. Když jste ještě tu zodpovědnost měli, tak tady paní tehdejší ministryně financí uvažovala, že by zdanila tu práci, protože se rušila superhrubá mzda. Pak s těmi úvahami přestala. Já to prostě chci připomenout, protože my toto neděláme. My nedaníme více práci. Jako Piráti jsme mimochodem tehdy právě z toho důvodu té nevyváženosti těch opatření a těch planých slibů, že to skončí po 2 letech, nehlasovali pro. Ale teď přistupujeme k tomu zodpovědnému řešení těch různých opatření. Proč? Protože vy jste se prostě vykašlali na odpovědnost. To, že předkládáte 400 miliard mínus, v součtu by to tak bylo. A neřešíte, kde na to vzít. Že na otázku, kde na to vzít, neříkáte nic konkrétního. Tak. Říkáte maximálně jednotky miliard. To pro mě činí nedůvěryhodné. Ty